Tak myslím, že do zápasu jsme vstoupili velice dobře, protože hned myslím v první, v druhé minutě jsme dali krásný gol. Potom jsme se nechali trochu zatlačit soupeřem, ale z toho začátku žádný šance nepramenili. A potom vlastně ke konci poločasu jsme dostali dva slepený góly. Musím říct, že byly vlastně stejný odražený balon na vápně a soupeř to tam vlastně krásně uklidil. Takže do šatny jsme šli za výsledku 1-2. Druhý poločas, tak začátek, vstoupili jsme na ně a měli jsme nějaký šance. Potom vlastně nám rozhodčí písknul penaltu, kterou jsme proměnili. A potom to bylo vlastně spíš bojovný, ale nějaký šance jsme ještě měli a mohli jsme ten zápas otočit, ale potom vlastně ke konci zápasu dostaneme zase zbytečný gól po nenamraně hráči a prohráváme 3-2, takže myslím si, že furt dokola nedáváme vepředu šance a vzadu dostáváme zbytečný góly z toho, že si vlastně nenabereme hráče.